25. ročník MOL Cupu přinesl několik silných příběhů. Fotbaloví romantici si přišli na své už na podzim. V osmifinále se opět potvrdilo, že v pohárové soutěži je i v souboji Davida s Goliášem možné úplně cokoliv. Mohutně posílená Sparta doma vypadla na penalty s ostravským Baníkem, který se v lize neuvěřitelně trápil. Suverénní lídr hetligy z Plzně zase před vlastním publikem podlehl Slovácku. Ke spanilé jízdě se znovu nadechl obhájce trofeje ze Zlína. Dotáhl to až do semifinále, kde ztroskotal na Jablonci. Cesta Severočechů byla krom obyčejně zajímavá. Hned na začátku dostali gol od syna klubového šéfa Miroslava Pelty Adama, hrajícího za Jiskru Mšeno. S outsiderem si přesto hravě poradili. Poté vyřadili Žižkov, Olomouc, Slovácko a zmíněný Zlín a po osmé za posledních 20 let postoupili do finále. Jablonec je tak po Spartě nejčastějším finalistou v samostatné české historii. Naopak po dlouhých 16 letech a celkově teprve po čtvrté se do závěrečného zápasu o cenou trofej kvalifikovala Slavia. Nový kouč Jindřich Trpišovský vytyčil zisk národního poháru jako jeden z hlavních cílů pro jarní část. Nejprve odklidil z cesty svůj bývalý klub Liberec a poté také mladou Boleslav, která hrála semifinále už po čtvrté za sebou. Hlavním hrdinou finálového duelu byl Stanislav Tecl. Slavistický útočník ještě na podzim hostoval v Jablonci a v MOL Cupu v jeho barvách zaznamenal 3 důležité branky. Sešívaní si ho v zimě stáhli zpátky a dobře udělali. 27-letý český reprezentant rozhodl finále 2 trefami už v prvním poločase. Na první ještě jeho bývalí spoluhráči stačili odpovědět, ta druhá už byla vítězná. Slavisté tak poprvé od roku 2002 vyhráli pohár. A Tecl dopsal poslední kapitolu příběhu, jaký v dějinách MOL Cupu nemá obdoby.